Takže dobrý večer. Já se tedy jmenuji Jirka Tvrdek, já se zabývám webovým designem už asi 11 let a přijel jsem k vám z Brna. Sedím v kanceláři tady s klukama, superkoderama, teďka asi měsíc, tak oni mě oslovili, jestli bych tady dneska něco neřekl, tak jsem teda řekl, že bych tady dneska něco řekl. A to, co, o čem tady chci mluvit dneska, ono to není teda úplně jako sexy, jo. Je to spíš takovej vlastně procesní problém, který se mi ještě vlastně nepodařilo vyřešit. Ty problémy jsou tři, které jsem identifikoval. Pojďme na ten první. A to je připomínkování šablon. Ono i kluci jako superkodeři občas prostě jako musí dojít na to, že se ty šablony připomínkujou. Já jsem se ptal takhle asi před půl rokem na Twitteru, jakoby jestli lidi na to mají už nějaký proces teďka odladěný. A nevím, možná to je na diskuzi potom tady, ale zjistil jsem, že někdo na to žádný proces pořádně nemá. A prostě je to docela slušný boser, když to tak řeknu, jo, připomínkovat šablony. Většinou to dopadá nějak takhle. Já to naházím do nějakého Google dokumentu, vytípám tam nějaké obrázky, k tomu popíšu, co to je. Vždycky tam musím napsat, jaký stránky se to týká nahoře, ten popis u toho, dám si s tím práce, aby to všichni pochopili a pak přijde tady Jarda a označí to pijelově a já nevím, co to jako znamená. Jo, takže to je taková první věc, která mě trápí a se kterou si nevím úplně rady, jak vlastně efektivně připomínkovat šablony tak, abych věděl, co je vyřešení a co není vyřešení, protože těch projektů je samozřejmě spousta, že jo. To samé, když je nějaký projekták, tak ten se v tomhle tom taky vůbec nedokáže vyznat. A bavili jsme se o tom s klukama a prostě nenašli jsme zatím nějaký rozumný řešení, jako je třeba InVision pro grafické šablony, jak tohle to vyřešit. A pokud to někdo ví, tak za mnou pak zajděte, prosím vás, a řekněte mi, jak tohle to prostě řešíte. Číslo dva, druhý problém. To je dokumentace. A to možná je někde prostě já nevím vlastně, kam tohleto zařadit. Jo. To většinou přijde v takovou chvíli, kdy jsem prostě na podstránce číslo 30 a na komentáři číslo 16 a přijde klient, prostě Mičkalová, a říká, no my bychom chtěli tady, aby tohleto prostě fungovalo, aby se tam dali přidávat další ty dlaždice. Jo, a já si samozřejmě řeknu, že to je samozřejmě, to je jasný, ale ten problém, který tady vzniká, je ten, že vlastně já jsem tam jako designer a je tam klient. Projektový manažer to sleduje občas, ale spíš to nesleduje tyhle ty věci. A ono se to ve výsledku hrozně ztrácí. Takže tam je taky otázka, jak vlastně řešit tuhle tu dokumentaci, kam to psát, komu to předávat, aby se tyhle ty věci prostě nestrácely a všechny ty požadavky klienta, které vzniknou v průběhu a že jich vznikne spousta, protože teprve klient, když to vidí, tak si uvědomí, co by tam všechno potřeboval. Tak teďka jsem se nějak ztratil v té větě a to je jedno asi. Je to lightning talk, jo? Už se blížíme k závěru. A třetí problém je, to jsou interakce. A tadyhle dá se říct, že v podstatě velká část interakcí, které dneska děláme, už jsou nějakým způsobem vymyšlený dávno. Jo, prostě houry na tlačítko, prostě 10% stmavení, přiblíží se obrázek o 5%. Není to žádná velká věda. Přesto, když to člověk neudělá v tom designu, tak to 95% kodérů prostě neudělá potom v tom kódu. A já musím prostě složitě, jednak teda, když to ještě schovám do PSDčka takhle, tak se v tom nevyzná vůbec nikdo. Pak dělám takovýhle jako rozsáhlý stylesheety, který jsou celkem fajn, ale přijde mi, že to zabere hrozně času. A v momentě, kdy jako designerovi zabere víc času to popsat, než kodérovi to vytvořit, tak už by to měl řešit ten kodér. A to je právě ta otázka té zodpovědnosti, tady, či je to zodpovědnost. Jsou designéři, kteří si toto chtějí pohlídat, takže vytváří rozsáhlý videa na všechno, ale to je prostě trochu overkill v momentě, kdy člověk potřebuje jít efektivní a už potřeba, aby to šlo do produkce. No, je to asi práce, která v podstatě teďka vzniká, nebo už v některých agenturách je, říká se té pozici kreativní koder.
některý lidi už vlastně tu pozici zastávají v tuhletu chvíli a já si ten člověk, který by to řešit měl, ale ještě ji neřeší dost. Takže kdybych si mohl něco přát, tak aby tahle pozice už teďka vznikala ve firmách záměrně. A to je všecko. Jo, tady se ještě můžete prohlídnout menu, kterýho nevidíte vůbec žádný stíny, protože projektor to nezobrazí. Děkuju, můžete mě sledovat na Twitteru, @tvrdek, to asi nepřečtete. A kdybyste teda někdo měli fakt, ještě připomínám ty šablony, kdybyste někdo věděli, jak na to, tak si mě odchyťte tady. Děkuju.